více jak 9-hodinový stream a bavil jsem se od začátku do konce. Nejenom, že jsme stihli dohrát fun videohru, stihli jsme udělat větší progres než Herdin a dokonce přišel aj Tom Lincoln a dal zatím největší jednorázový dono tadyhle z toho roku, protože Tom přišel a dropnul tady 50 000 korun dono včera. Boom! Chat, chcete vidět něco opravdu děsivého? Chcete vidět něco opravdu děsivého, na co můžete overusovat ty vaše trapné žabáči emojis? Podívejte se, tady semhle. Tahle to je sekera, reálná sekera z Assassin's Creed, která je tam jenom zavěšená za absolutní konec té čepele a může kdykoliv slítnout a rozbít se s mým YouTube buttonem, který je jenom jeden jediný na světě. Kdykoliv se to může stát. Ty máš YouTube kanál? Proč to nerozflákáš rovnou, když je to jistý? Ale já neříkám, že to je jistý, já jenom říkám, že se to stane. Zavěs si sekeru nad svoji hlavu. Takže tady je tu sekeru, mám stejným způsobem pověsit na, přesně nad svoji kebuli na strop, na stropní světlo. A budeme prostě jednoduše vyloženě celý tady ten stream bude jenom countdown do Vojtový smrti PogChamp. A ještě dám i jednu druhou kameru, jako moji streameři Catcam, tak já dám kameru nahoru na tu sekeru a když se začne vyklad, protože budu třískat do stolu, tak chat bude overusovat Monkas. Nebo spíše PogChamp, ještě chvilku a stane se to. Pavlovo mentální zdraví v kostce, Pavel to včera už ztratil. Čet, Pavel nebyl včera zase tak vymalděnej. Nebo jsem neviděl všechny klipy, to je taky možný. Ty vole Vojto, čuchej můj prach. To je totiž tenhle z toho je Karmičkus Maximus. Co takhle tůl fakt o textu songu Die Eye von Satan? Jo no, ten zní jak německý vyvolávání satana, ale actually, to je recept na lahodný snack. Chat, dneska jsem se dozvěděl tu nejhorší zprávu v historii, tadyhle z toho roku. Mortal Kombat odsunuli o týden a nevíde 16. vyjde až 23. v pátek. Tohle to je zrada největšího stupně, já už jsem měl plány. Tak to udělali z toho důvodu, teďko pozor, aby lidi, co si claimnuli free HBO Go, nebo Max Trial, tak aby se nemohli podívat na Snyder Cut, Godzilla, která ty vyšla, i Mortal Kombat, protože by jim vyšel ten měsíční trial na všechny tři tyhle velký filmy. Takže oni to posunuli o týden, aby ty lidi, co mají free trial kvůli Snyder Cutu, museli prodloužit už za prachy. Kámo, vráško! O týden to je prodlouženo, protože ty idioti si nedokážou naplánovat své premiéry v době, kdy doslova, ty vole, jde minimum filmu do kin. Tak oni nejsou schopni si naplánovat premiéry na svoji vlastní streamovací platformu, aby ty vole, jim tam lidi neklejmovali free triály, no mě jebne, ty vole. Ono, když vidíš, jak jako kompetentní je to vedení Warner Brothers poslední 4 roky, plus jako nemluvím o Tenetu minulý rok, nemluvím vůbec o HBO Max, ty vole, a o tom, že u nás není furt a další hovna, tak se jako pak jako se fakt nedívíš, v jakým stavu je ten DC Cinematic Universe, kde už máme do prdele druhej Suicide Squad, zničený Snyderverse, ze kterého nám aspoň dali ty vole 4 hodiny, ty vole, po 4 letech, no prostě, to je takovej bordel. Zdravím a prosím o odblokování. Jasné, už to tam máš, nechápu, proč tu hru nevypneš, když tě nasírá a vytáčí. Chceš vážnou odpověď nebo humornou odpověď? Humorná odpověď je drž hubu, lol. Vážná odpověď? Vážná odpověď je actually. Jsem retardovaný a mám blok, že jakmile něco rozdělám, tak to musím dokončit, jinak moje OCD trpí tak moc, že nemůžu pokračovat a dělat každodenní tásky v běžném životě a jsem nefunkční člen společnosti. OK, co tu máme dneska za memeky? Way to Unban. Vojta na cestě do Twitche, aby pochopili, že není rasista a má rád všechny. Ne asi. Ne, asi jedu multiplou, jsem na kolečkách. Kejkounavl, co tohle je? Bráškovnice. Jaké další úžasné vynálezy. Kdy tedy doděláš tu maturitu? Metlo, sežeň bráškovací letadlo. Jožin z Bážin se objevil na Moravě. Real? Tohle z toho by byla moje podoba, kdybych začal speedrunovat Minecraft.
Takhle bych vypadal na Vánoce 2021, kdybych teď začal speedrunovat Minecraft. Žena momentíček. Čet, proč mi tohle se dělá, to je kurva fix. Vyloženě mám pocit, že jsem ty vole přecvaknul a jsem na Air Check Cloud. Prosím ty vole, že tady toho není víc. Aha, úžasný. Skvělý chat. Cool. Je čas to ukončit? Ja. Unreleased footage. Je čas. Krále sist, sorry, ale tady z toho nebude žádný content. Pravda o tom, proč stále ještě žiju. Důvody, proč se nezabít, je to na dlouho. já nevím, ale Radovan s tím by s tím 100% souhlasil. Jako prostě, tebe nesere, že jsi mrtvej. Tebe sere ten koncept prostě času, že to trvá tak dlouho. Už i jedna z největších hvězd fotbalu je sus. Okej, bráško. Tohle to není vůbec, co tady dělá to dítě, kurva? Proč je tady prostě jen tak položený dítě? Červený je podezřelý. Řekl jsem, červený je podezřelý. proč nesmějete? Udělal jsem referenci na populární internetovou videohru. Among Us, která momentálně trhá všechny žebříčky. Proč se nesmějete? To je celkem susy. Svolávám emergency meeting a budu vás muset ejectnout z tohoto pracoviště. Šéfe, co to děláte? Cože? Vyhazov? Bez důvodu, ani jsem nefejkoval tásky. To ještě někdo hraje? Já nevím. Již toto léto, Vojto. Co se stane tohle léto? Ale čet, já to nebudu hrát. Tohle, jako tyhle memy jsou hezký a všechno, ale furt tak nějak jako pracujou s předpokladem, že já mám jakýkoliv sebemenší zájem vůbec rozehrát tenhle se nekopará mužský spin-off. A to tak není, to tak prostě není. Ta realita je, že já budu hrát Nekoparu 4 možná, jo, abych dokončil tu sérii, když už máme 75% za náma. Ale to je konec, to je prostě vyvrcholení, bráno doslova. Vojto, ještě si neprošel tenhle Reddit? Moment, tady hele, vezmu něco random, mrknu se. Kdo se ptal? To by bylo pro dnešní hodinu vše, máte nějaké dotazy? Storytime? Ne. Storytime. A dost. Tohle jsem chtěl udělat se svým kompem včera během toho media shareu, rozumím tady s tomu memu, dotknu se mě na osobní úrovni. Králes potom, co se Vojtěch rozhodl prodloužit no day off. Králes nebude spát, teďko stejně nemá co jiného na práci. Já to tušil. Ich bin ein gay! No, každopádně, to je všechno pro dnešní meme review, nemám tady nic jiného. Tak, co je novýho na LSF? Miskiv zkontroloval, co se děje na Jimmy Kimmel Among Us stream. Počkat, co? Jimmy Kimmel streamuje Among Us, já to... Why is the game like this? Top donator? Are you out of your mind, Jimmy? Are you really doing top donator? What are you doing? Kamo, Jimmy tam má i top donátora. Oh, it's for Feeding America. Smash God vydal cease and desist, oficiální právní letter, proti livestream fail uživatelům na Redditu. To je asi jako kdyby vydal cease and desist proti 4chanu. Prosím, 4chane, prosím, já vás, můj tatínek je správce internetu, půjdete všichni k soudu, všichni anonové na 4chanu, jen počkejte, kámo. Když se bavíme o 4chanu, já jsem viděl ty vole včera, jak samozřejmě legendary, he will not divide us, když jako 2016 Trump, jak Shia dával tu vlajku na neznámou lokaci a dal tam 24/7 kameru. A 4chan to našel za 48 hodin podle toho, jak tam lítali letadla, foukal vítr a ukradli mu jí, prostě během live přenosu. Tak pak udělal ještě něco, že tam byla přímo jako daná, ale byla tam kamera, která vysílala non-stop a cokoliv tam mohl říkat na tom streamu. A v noci přišel frajer před tu kameru a dropnul tohle z toho. Absolutně jsem z toho chcel. Dr. Pavel, I'm CIA. He wasn't alone. You don't get to bring friends. They are not my friends. Je vše ten druhý cápek, k tomu celou dobu dodělává ty sound efekty. Jako sorry, ale ty vole, tuhle tu scénu už prostě nikdy neuvidím jinak. No one cared who I was till I put on the mask. Kámo, Nolan utratil, doslova pro tuhle scénu utratil
$10 milionů z rozpočtu, aby mohl mít reálný letadlo, který opravdu crashne, aby to natočil. A přitom mohl prostě zaplatit $50 tadyhle tomu cápkovi a vyloženě by se víc lidí smálo. Nevím no, jako lidi říkají vizionář, nejlepší režisér, nevím no, jako...